Takže čau, zdravím všechny vapíkáře, inhalátory, odpařovače, všechny, co mají rádi zdravé bylinky a jemnou a bohatou páru. Vítejte u dalšího videa, nacházíme se v jižních Čechách v krásném lese, kam rád chodím po takovýhle přístřešek si sednout, udělat si takovou vaporizační meditaci, vyvenčit pejska a pejska mám teda tamhle vzadu, třeba vám ho ještě ukážu, ale zahrabává si zrovna šišku. Takže bych ho nerad otravoval, by mě nepokousal, je fakt agresivní. Jinak teď jsme byli v Ostravě na Konopexu, krásný víkend plný provoněných bylinek a bylo to superový, vystavovali jsme tam vaporizéry, lidé si tam mohli degustovat ty vapíky, různé bylinky a bylo to prostě nádherný, takže prostě přišlo hodně pacientů, hodně lidí se o to zajímalo a hlavně, jestli jste si mohli povšimnout, tak teďka se otevřela první klinika vaporizační v Brně pro pacienty. A jakmile to bylo ve zprávách, tak to byl docela velký boom. A i ty lidi, teďka ty starší, vyloženě kvůli tomu, že to viděli v té televizi, jak se na to šli zeptat, podívat se na to, vyzkoušet si to. A bylo to opravdu zajímavé, takže jako mám z toho velice dobrý pocit. A teďka tenhle víkend jdeme do Prahy na pochod za legalizaci Million Marihuana March 2018. Je to 5. května. A přijďte si potom k nám vyzkoušet, budeme tam od kvalitnihvaporizeru.cz vystavovat vaporizéry. Budeme dělat vapor launch, takže lidi si to budou moct vyzkoušet si, různý vapíky, bylinky. A bude to určitě krásný víkend zase, takže se na to moc těším, doufám, že bude hezký. A tak no, takže se těšte se, jako se těším já. Jinak teď si tady vychutnávám Flavormate Pročko, mám tam dýmkový tabáček. A pak tady mám Davinčáka a v tom mám Damianu namíchanou s technickým konopím. Tahle směs mě začala poslední dobou velice chutnat, je výrazná, vytváří hodně páry a je to moc dobrý. Takže jestli máte možnost této bylinky, tak to určitě vyzkoušejte, nic tím neskazíte. Taky bych chtěl teďka nějaké mýty a fámy, co se na Facebooku a na nějakých stránkách objevují ohledně vaporizace a lidi se mě na ty různé věci ptají a prostě blbě se to potom vysvětluje, protože určitě za těch 8 let, co vaporizuju, tak zkoumám všechny možné bylinky na různé teploty, postupních, dejme tomu ty rozmezí, tam dělám třeba mezi 8 stupněma vždycky přidávám a každou tu bylinku si třeba vezmu na mikroskop a rozeberu si ji, jak vypadá po té vaporizaci. Nedávno jsem někam psal, nebudu říkat komu, a bylo tam, nakolik může inhalovat mátu. Já mu napsal 180. Nějaký člověk mi na to napsal, ať tady nepíšu fámy, že je to jemná bylinka a že na tuhle teplotu ji spálím. Poté napsal, že se dá vaporizovat zázvor na 220 stupňů. Já mu píšu, že když máte vysušený zázvor, tak 220 stupňů a vyinhalujete ten zázvor, tak je očernalý, což je špatně. Poté mi zase napsal, že ale to snad není špatně, když ta bylinka je očernalá. Ano, je to špatně. Prostě žádná bylinka nesmí být očernalá. Když vyschne sám zázvor od sebe, tak jenom hnědne. Takže když ho budete inhalovat na nějakých 200 stupňů, tak opravdu jenom bude hnědnout. Samozřejmě záleží, jakou máte komoru, konvenční nebo kondukční. Toto bylo taky téma, když jsem napsal vlastně, že je rozdíl, jestli si to dáte tu mátu v kondukční komoře nebo v konvenční komoře, tak je to rozdíl. Na to, že ten člověk napsal, že teplota je všude stejná. Dobře, takže asi nevyzkoušel konduční vaporizér, konvenční vaporizér a prostě neměl možnost si těch vapíků vyzkoušet víc, protože takovouhle hloupost by nenapsal. Takže nenechte se tím zastrašit, ty teploty si zkoušejte do těch 200 stupňů, většinou žádnou nezničíte, nespálíte a je to hloupost. Takže nenechte se odradit, nenechte si, když někomu napíšete, na jakou teplotu inhaluje tuhle bylinku a on vám pošle nějaký seznam jakoby těch vaporizačních teplot na bylinky, který mají různě na webech jakoby prodejen a takhle, nebo z ciziny, tak to jsou jenom odhady. Nikdy se na tyhle ty bylinky nedělal výzkum, tak se nenechte oblbnout, že tam musíte dát jenom 130 nebo 140 stupňů. Ne, když tam dáte i těch 180, tý bylince se nic nestane. Je to jenom hrubý odhad.
u kterého se tak jakoby předepisuje, že by se z toho už mohly začínat uvolňovat všechny ty aktivní látky, co v té bylince jsou. Je to bylinka od bylinky, každá bylinka je jiná, každá máta je jiná, nějaké desty jsou tvrdší, prostě potřebují trošku větší teplotu než nějaká jemnější máta. A tohle všechno je to samé u tabáku. Nějaký tabák je třeba Golden Virginis, tak vlastně je dobré ho tak do těch 203 stupňů. Potom už prostě očernává a pod mikroskopem nevypadá vůbec dobře. A zase nějaký tabáky jsou takové silnější, jsou jiný virginský tabáky a ty vydrží třeba 215 stupňů a prostě ten tabák vypadá furt krásně jenom na hnědle. Takže prostě těch rozdílů těch bylinek i toho technického konopí je spousta. Každý technický konopí potřebuje trošku jinou teplotu, záleží na odrůdě, na její hustotě, prostě větvích, je toho prostě moc. Takže určitě jenom zkoušejte, míň čtete, víc zkoušejte. A dokud nebudete mít možnost vyzkoušet snad všechny vapíky s různýma bylinkama, tak nepište, co nejde a co jde. Protože kondukce a konvekce, zahřívání komory je veliký, veliký rozdíl. Konvekční zahřívání není vyloženě vhodný na tabák. Řekne vám to i můj vaporizační poradce pro kvalitnivaporizer.cz Ondra, že přes ty konvenční komory prostě ten tabák nechutná tak dobře a ano, nechá se odpařovat, aby vám šla pára od pusy tak 5-6 minut. U té kondukční komory můžete většinou opravdu inhalovat těch 10-12 minut dýmkový tabák. Tak, dýmkový tabáček mi tady odinhaloval se, ještě se nechá pustit jeden cyklus, ještě bych to určitě jednou zvládl, ale dáme si davinčáčko. Nalejeme si trošku čaje. Takže tohle jsem chtěl opravdu říci, protože mě to pak mrzí, když tohle to čtu a někdo vám napíše na váš názor, že to není pravda a že to je hloupost. Prostě držte se jednoho přísloví. Každý, kdo řekne nějaký názor, tak je to názor. A držte se těch názorů a prostě respektujte jeho názor. Ale názor není pravda. Pravda neexistuje. Každý si vytváříme jenom názory. Samozřejmě nemám to ze své hlavy, tyhle ty odborné věci. Mám to z knížky. Ale když se nad tím zamyslíte selským rozumem, tak je na tom něco pravdy. Což není moje pravda, je to názor. Takže tohle si určitě držte. No, a to je asi tak pro dnešek všechno, vapíkáři. Chtěl jsem vám prostě jenom říct si ohledně tohohle, nenechte si nic vnutit do hlavy. Ne ty vaporizační teploty, co uvidíte, jakoby ty jakoby vhodné vaporizační teploty, takže nejsou tak, že nemůžete tuto teplotu překročit. Je to jenom názor a je to jenom takový, abyste si měli od čeho odrazit. Ale nikdy jsem se těla z těch teplot jich nedržel, vždycky jsem si jel tu svojí a ten výsledek byl za mě určitě lepší, protože vždycky všechny bylinky jsem měl minimálně těch 150 stupňů a to je prostě lahoda, pohoda a myslím si, že to je nejlepší teplota, od které se odpíchnout a jet dál. Damiánka. Mám tady na ten davinčák, mám tady takovýhle krásný nástavec dřevěný. Mám i skleněný nástavec, protože davinčáka mám velice rád a je to perfektní vapíček. Za mě zatím nejlepší a nejoblíbenější. Takže vapíkáři, já si tady vychutnám svoji poslední směs, dopiju si heřmánkový čaj a u dalšího videa mějte se krásně. Ne, mějte se, vapíkáři, tak jo. A uvidíme se v Praze. Jo? Mějte se. Čau, ves. Čau.